Pavle, pojďme se vrátit k těm posledním zápasům. Když to zhodnotíš, v čem je chyba, proč se nedaří? Tak hlavně teď my dostáváme strašně laciný góly, že ten soupeř se vlastně ani na ty branky nenadře a to nás strašně vždycky sráží. Jo. Dostaneme gól, pak dostaneme druhý a de facto my s tím výsledkem potom už nic nedokážeme udělat. To znamená, zhoršila se ta obranná fáze, přece jenom i Pavel Kučera inkasuje hodně gólů a na to není zvyklý. Určitě, no, začali jsme na začátku, že jsme to hráli asi víc zezadu, nedostávali jsme tolik gólů, dělali jsme to po boru. Teď si myslím, že jsme to trošku otevřeli, začali jsme hrát dopředu, taky jsme tady ty zápasy zvládli a vyhrávali jsme je, no ale zase na úkor toho těch branek asi dostáváme o trochu víc a teď se to na nás podepsalo, a že už jsme dopředu žádný nedali a jenom inkasujeme. No. Nálada v týmu jaká je? Čeká vás poslední zápas v letošním roce? Tak nálada je, říkám, tady ten zápas byl pro nás jako hodnocení celé sezóny, kdybychom ho zvládli, tak by to bylo dobrý. Ale my jsme ten zápas nezvládli, takže to hodnocení je horší, což nás strašně mrzí. A teď máme vlastně poslední zápas před sebou na Spartě, kde to bude hodně těžký. Sparta je jasný favorit, o tom není třeba sáhodlouze mluvit, ale jak prostě uspět, jak mít šanci uspět, protože Sparta se dostala do formy? Tak říkám, my musíme od záru poctivě jeden vedle druhého a pomoci na tom hřišti mezi sebou, což si myslím, že jsme to teď nedělali, že každý si hrál tak nějak to svý a je potřeba se zajišťovat a chodit důrazně do soubojů a poctivě se vracet a jedině takhle na Spartě můžeme uspět. Jak uhlídat vlastně dvojici afrických hráčů? Tak určitě teď si myslím, že se dostali do výborné formy, že to bude hodně těžký, ale říkám, to je o osobních soubojích a o tom, že jeden pomůže druhému, že se budeme zajišťovat a prostě jinak se tam hrát nedá na té Spartě. V čem jsou vlastně ti dva afričtí hráči nejsilnější? Hodně dávají góly v poslední době ze vzduchu? Tak určitě jsou výborní ve vzduchu, ale já jsem si všiml, že jsou hodně silní na balonu, že dostanou balon, udrží ho, rozehrají si ho a pak ti spoluhráči už jim ho vrátí, kdy oni de facto to doráží někde z vápna, kdy už to nejsou těžký balony na zakončení, jo? Že už se jim to potom odevře a ti už to dotáhnou až do brány, no? ale u nich je to individuální technika a schopnost udržet balon a prosadit se jeden na jednoho. Poslední věc, s čím pojedete na Spartu? Jasná role vlastně favorita, od vás se toho moc nečeká, popravdě řečeno? Tak Sparta je favorit, ale kolikrát jsme se o tím přesvědčili, že se tam vždycky nějaký ten bod dá uhrát a říkám, my začneme určitě s tím, aby jsme tam neprohráli a uvidíme.